Jdeme se představit oba borce. V rohu modrém. 18 let. 70 kg na váze. Nastupuje do svého třetího zápasu v thajském boxu. Za Gladiátor Gym Třeboň David Babický. A proti němu, v rohu červeném, 18 let, 67,7 kg. Nastupuje do třetího zápasu v thajském boxu. Za domácí Gladiátor z Gym Třeboň. Zápas je vypsán dle pravidel Muay Thai na 3x2 minuty. První kolo. Ještě. Koleno. Stop! Super.
A přes direkty, pojď! Přes rovný, přes rovný! Hej, modrý, hejbej se! Pojď! Pojď, rovný! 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 Přijde kontrol, přijde, přijde to, a začínáme, jo? A pojď, odstřílej to. Dálka. Držíme dálku. A pak to rozstřel tím kombem. Pojď! Tak! Heja! Stop! Krásný, vidíme. Ruce uhlavy, jo? Se nabíháme. Nabíjí si tam. Hezky! Heja! Koleno, koleno, levá! Koleno, tak. Ano. Super. Heja. Honzi, kup lídek a zkusí. Pracu, pracu. Pěkně, Honzo. Honzi, kopí. Kopí, kopí. Kombinace, jo? Pojď, kopí. Vytáte loky do přesu. Hezky přes špičku. Pojď, hezky přes špičku. Kontruj, jo? Kontruj, drž dálku. Na zadní píše, píše. Na zadní píše. Kopí se. Tvoje hra, Honzo, tvoje hra. Píše, zadní píše, pojď. A kolena, máš do brohu, máš do brohu. Hej, ale kůj, pojď. A koleno, hnedka. A kolena. Skoruj tam. Běhni do něj, Honzo. To skončí, skončí to. Konec. Konec. Oh!